Ahojte, ahojte, vítam vás v kvôli 9. časti na hru Just Cause. Čiže ako som minule spomínal... Sakra... Tak. Ako som minule spomínal, ideme only main missions. Because of bad quality of the... Sorry. My pôjdeme len... Len hlavné misie, kvôli zlej kvalite videa, kvôli obrazovke hry, kvôli tomu, ako je hra stará a kvôli tomu, že je hra staršia než... A... Je to dosť bordel. Sa čudujem. Až tu len tak z motorobike. Just for myself. Sorry za moju nejakú anglickú náladu, ale proste... Oh, policeman. A proste neviem. Keď mám náladu, tak hovorím po anglicky. Keď mám náladu angličtina, tak hovorí na mňa po slovensky. Strieľať aj po mne niekto, či chodci? Stále niekoho zrážam. To je ulica boja. Vezmi to ulica boja. Lebo stále tu niekto bojuje a... Proste, čo to tu je? Typy... Black Bows. Fato malo, halo, falo. Ale nie si tu. Ty vyzeráš dobre. Chválim tvoj výzor. Thank you for coming, my friend. My husband meets today with some very big money people. We have become, it seems, a hot investment. Come here, and I'll show you this little job we have for you. I bet you win. We need to impress the money people just how serious we Riojas are. This is the largest coca field of the Montanos. If this were to disappear, it would be so, so bad for them. All that lost coca, all that lost money, and then the paranoia, They will wonder, who is so powerful that they can do this? Určite vy. And that would be me? Yes. Aguas frescas! Aguas frescas! Policajt. Nechcel som. Dobre. Limuzína podľa. Ženy všetky. Čo to je za čo? To čo mám dokonca? Škodím to? Hej, papi. I've been such a bad girl. Jo, veľš, kámo. Si nejaký opty. Počúvaj, opty. Turista. Of course. Go! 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 Si to nabral? Hej, papi. I've been such a bad girl. Hey, honey, you want a good time? Another day, another dollar, huh, senor? Another day, another dollar, huh, senor? Tourist, huh? Of course. Kokos. Zas tak nervózny. Tak nervózny. Tak strašne nervózny. Tak veľmi nervózny. Si vo mne strieľal. Si vo mne strieľal. Si vo mne strieľala. Si mi čo môj nazor? Hej. Ty. To. Ty si dovol. Oh, to bolo. Dobre.
Jako se hovorí, take the limousine and go your way. Ty to hodil. Nevím, co to bylo, ale berím. Vyvolty. Nechce se. Tak, někdo to presně bol, ale berím si jeho limuzínu a už mě nikdo neuvidí. Přišel jsem o svou limuzínu a teraz mě nikdo na zemi toho neuvidí. To by mohlo být od té rady. Či? Si myslím, že hej. Starší můj pes čeká. A tak se srandu. Je můj pes umíná. Otázka za 1000 bodů. Government rule. OK. Stále se přibližujeme. Ještě 900 metrů parašuty. Co si vyboril? Začíná svítat, je to mě krvavo. A ty first Coca Field. Co to mám spravit, jakože? Naby si bro. Naby si a připrav se v e-battle. Get ready. Grenade. Oh, asi ne. My brother, he's such a big screw up. I'm saving up. Co ty máš spravit? Zdroj Coca Fio. Fajn. Tím to mám zničit nějakou zem. Granát nemám. Nic nemám. Aha. Ponukla se mi možnost. Cooperate. Vy chlapci, vy si sami zlikvidujete to, co dělují. Příliš velou biochemikálie. Tak, v pohodě. Celé to musím zničit, jako. To bude granát stačit. A hej. Vy máš. Kde přicházíte? Čo tak prichádzate, aké je vaše cieľa, rastňujúce? Chce som ďalší granát. Tak. A ještě koho vrátí? Dobře, další nejbližší je Coca Field. Se nachádza. Nevím ani podobně kde, ale... Time explosives. A to se hodí. Všetko dobré. Časované explozie se nám učí. Nestřílejte do toho ještě hlavně. Já vás zabiju.
tady. Hop. Tak to se dá si otvorit. Piu. Daj, koka, daj. Nebudu to sem. Nie. Povedám, kokos, počuj si ho. Nevím, či jsem to zdal, ale asi hej hej. To nie je možné, aby vydal toto v tejto hre. Čo zas má chce zastrit? Ještě jeden. Thanks for grenades. Hurry up! Neháč po mně granát, jsem na to vysoko háklý. Nestrelaj po mně, to se bojím. To nie je zničené. Ako to? Jaj. Ale... Tie... Don't holy shit dead me. Yes. Phew. Double of course. Should be a shipwreck. Some drink. My shows in China Sammy. Maybe we'll look at. A opouštěm vás. Tak. Teď z vás musíme jít lékárničku. Určitě hej. Jaká strom? Jsi nejlepší přítel člověka od teraz. Strom. Oh. Není je ta helikoptéra, ale fakt se myslím, že bude. Ale fakt jej to nejde. Vanč. Thank you.
Helikoptéra nechci tady. Getting cover. Co je ďalšie C4? Dobre. Prosím, čo by som chcel. Tak, to bude sem. Co to je? Mám jedno. Nemôžem ísť domov. Vidíš? Čo mi tu vlíka svetlo, ježiš mi. Nechce za mě. Tak. Šitě na mě. Se na chvilku ukryjem, vyhýlujem. Okay, get out of this place. Hurry, rychlejší než ho zabiju. Snědu by se vám jdu. Pojď. Pokazené. Když je pokazené, bude muset být dobré. Hop! Padla! Padla, no. Uf, choď. Choď. Nevšímaj si ostatních. Choď. Ne, nevšímaj si ani policiu. Nikoho si nevšímaj. Asi choď. Tak. Ty kokos, to je úplně. Stále ma prenasledujú. Si musel dobre naštvať.
your hands up. No can do. It's a helicopter. That's the fun way. Kolko jede? 3? 4? Oh, my safe. Ani já pořádně nevím, kam letím, takže musím přejít. A tam je vojenská helikoptéra, či jsem to zdal? To musím zjít. A bude mít možnost teda. Nezdáň. Musím se dlouho nevidět. So sad to see you drinking alone. Greetings, my friend. Disappointed that my lovely wife isn't here? She's so very sweet. Hmm? Yeah, she's got a great personality. Word of your little adventure to the coca fields has traveled fast. The Montanos are in mucho trouble, and it will only get worse. Let's celebrate this great partnership of ours, eh? Ale proč to robím? To je mohla otázka, čo? Můžeme, že mohu žít. Mně se tam stačilo vlastně dobro dost. Dostal se tam prežít to všetko. Já odejdu tě aspoň. To všetko mi stačí. Teda si to, že nechcem to pohodlčení musím zbierať. Tak. A teraz. Kam že mám ísť? Že tam? Oh my gosh. Je fajn. Si zavolám lepšie vozidlo. Toto sa mi nezdá na toto si dobré. A konečně zkusím toto auto. Taky. Okay. Čo mi může taky auto pomoct? Je to nějaký velmi velký letecký. Mešujcec. Napomeň. Extreme prototype. Fu. Dobre. Můžeme si dát ještě jednu misijku. La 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 la. Nějako se těžko kontroluješ, kamarád. Tak. Jdeme si na to nějak ještě jednu tu misíku. A tam si tuto čas ukončíme. To je misí. Myslím, že takto dvě stačí a nevím, jaká je dlouhá ta hra. Ale podle velkosti má a počtu vedlejší misí. Usudzujem, že hlavný, sakra, hlavný príbeh nebude nejaký extrémne dlhý. Avšak môže byť, že bude veľmi dlhý. A zatiaľ stále tu riešim nejaký kokain s tou druhou. Čo pohne, je policia, to prečo? Prepáčte. Cená hánečka. Svetového. Oboru. Hopla. Někdo se na to snaží zastavit. Snad asi všetci. Snažit se můžu, já nic nehovorím. Na to, že se mi snaží. Vlastně oni se snaží. Toto úplně snaží. Chci správně nějaké blbé auto před ksichtom. Nejodpornější v této hře. Jaký kamion si. Aaaa.
To auto je vynikající. A já jsem nevím, dneska se to nachází. To mě aspoň rychle na konci cíle. Holy! Oh, crap! Co to má sakra v ruce? No. To je to, co dokáže samodetonovat. Jasně. Self detonation. Přesnější je, že doplnit detektory, vrtulníky, co to je závoda. Ještě lepší. Je. A stále nemám jako je zabít. Snažím se aspoň různě vzat. Se hovorí za sebou. A to asi neudím možná, ale on si zabiju, což mám. Asi by. Tím, že nás vystřelí. Nic se nestane, ano, jsem velmi kapitán. Já se nechci vidět, já jsem tomu. Jasně, stále žádný efekt. Nezměnil se. Perfekt. No, nechápem, proč mi nedají pokoj, jak jsem v lese. Vidíte, že jsem na prechádzke prostě. No. No, trest. Smutná. Tak to ješ, more. Pardon. Jsem se to stál, nevím ani kam. Nějaká dědina. Tak tady těž mě jde po mě střelila. I would like. Take this. Run away. Tak a dám si. Tak hopla. Krajeť. Tak. Dám si trošku cesty na tento motor. Oj. Tak asi nie. Boha, jestli pojde za toho pointu, tak má šláhně o zem. Kde jsem? Boha, to fakt. Seriózně. Jujda. Dobre, takže to jisté vidíme se na misi. Dobre. Vidíte, jako to zase dopadlo. Že jsem se rozhodl pro něco jiné. Cestování tu je tak nebezpečné, že se to nedá prostě. Takže pěkně krásně soberím to vozidlo a pojím na letisko. A na tom letisku. Počkej, ještě si
Doleva s kamerou. A na tom letisku si berem helikopteru a pěkně preletím tu vzdálenost. Nebo to už má fakt štve. Chci normálně jít prostě. Čistit cestu před sebou. Je plná nějakých hovedo. A není to. Nebo stále to robí problémy. Nie, to je samozřejmě. Thank you. Appreciate that one. A no. To vidíte? No to má začne nahánět. Čeho můžem dát? Nic. Helikopter out of misery. Musím odsunout to kopče. Zkusit to helikopteru zrušit, ale už nejde po mně, takže to po mně. No, jsem mohl být blízko tomu letisku konečně. A vidím se u mě. Už se blížím. A jinak vidíte, čemu to robí? Batang se srandu, totálně spadne od PSK. Sekne mi to. No, jak. Ovo, co se mu robí, ale... Nepáčí se mi to. No,